občas se nám stávají takové jako tragikomické situace, že paní doktorka naše přijíždí poprvé do nějaké rodiny, kde ji vítá u dveří pečující rodinný příslušník a říká, já jsem hrozně rád, že jste tady, akorát prosím vás neříkejte, že jste z hospice. Jo, takže je to takový, jakoby občas máte úplnou pravdu v tom, že je to pro lidi těžký si připustit, že ten život je konečný a že jejich blízký nebo oni sami se v této situaci ocitli. Proto taky v Cestě domů se snažíme dělat spoustu osvětové práce, děláme různé informační kampaně, snažíme se působit na tu veřejnost, aby nějakým způsobem byla ochotnější o těch tématech mluvit zavčasu. Protože to, co je vlastně nejtěžší, je to, když si tyhle ty otázky začnete klást a už je moc pozdě, tak to je vlastně mnohem náročnější pro všechny zúčastněné, než kdybychom byli schopni aspoň trochu to otevřít rok předtím, když už víme, že třeba maminka, tatínek jako má nějakou chronickou nemoc, která pravděpodobně bude končit smrtí, tak by bylo fajn, abychom měli odvahu a také abychom měli podporu od zdravotníků a od toho systému se na tyhle ty věci jakoby podívat. Psycholog Martin Loučka je součástí týmu lékařů, sester, psychologů, sociálních pracovníků, který se 24 hodin denně věnuje nevyléčitelně nemocným pacientům a jejich rodinám přímo v jejich domácím prostředí. Často řeší otázku, kdy a jak říci pravdu. Moje práce konkrétně spočívá v tom, že například může rodina, kterou máme v péči, řešit nějaké komunikační problémy mezi sebou. Máte umírající mladou maminku, která má dvě děti a v rodině řeší, jak to těm dětem říct nebo neříct, že jejich maminka umírá. Jestli by nebylo lepší je poslat třeba na tábor, aby to vůbec neviděli ten konec toho života té maminky, anebo jestli jim to říct úplně na rovinu, nebo jak to vlastně řešit. A jsou na to různé názory, můžou se hádat různí členové rodiny a podobně, tak psycholog jako já potom může třeba přijít a pomoct té rodině vlastně si vykomunikovat to, proč se takového kroku bojí, nebo jaké mají ty obavy a pomoct jim vlastně najít nějaké řešení. Jeho zájem o pomoc umírajícím doslova i obrazně zažehl dětský hospic na Slovensku Plamienok. I když má otce lékaře, dlouho vůbec neuvažoval o podobné kariéře. Vím teda, že jsem nechtěl být psychologem. Jsem rozhodně nebyl ten případ, že bych chtěl jako lidem pomáhat řešit jejich problémy. To byl spíš takový nějaký krok, který jsem udělal nějak intuitivně až těsně před podáním přihlášek na vysokou školu. A teď jsem zpětně rád a myslím, že to bylo jako dobrý krok, ale spíš vím, že to nebylo plánováno, než že bych věděl, co jsem chtěl dělat. V poslední době vyprovázel i umírající děti. Sám říká, že to jsou pro něj, co by otce dvou dětí, ty nejtěžší případy. Jako náročné to určitě je a jsou momenty, kdy pláčeme sami, někdy pláčeme i s těmi rodinami a někdy se nám vrací pacienti, když prostě doprovázíte rodinu, která si prošla nějakým těžkým úmrtím a najednou se vám ozvou po půl roce, že někdo další onemocněl, tak to jsou situace, kdy si prostě říkáte, to snad není možný, kdo to dopustil, že tíhle ti lidi toho mají na sobě tolik. Setkal se s prosbami pacientů o eutanázii. Ty ale takzvaně zůstanou v šuplíku, když se pacienti dozví, že to, čeho se bojí, nemusí nastat. Víme ze zemí, kde eutanázie je legalizována, že pacienti, kteří žádají o eutanázii, oni nežádají z důvodu, že by nějak nesnesitelně trpěli nebo že by měli obrovské bolesti. Jo, to je opravdu to, když máme analýzy vlastně přímo těch žádostí z Belgie, z Nizozemí, z Oregonu a podobně, tak se ukazuje, že nejčastějšími důvody jsou obavy. Obavy z toho, co bude, obavy z toho, jestli mě to nebude bolet, obavy ze ztráty důstojnosti, obavy z toho, že můžu být přítěží pro svou rodinu a podobně. Což jsou věci, které právě paliativní péče dokáže velmi dobře řešit. Takže já osobně jsem přesvědčený, že pokud by byla paliativní péče široce dostupná všem pacientům, kteří ji potřebují, tak by žádostí o eutanázii bylo naprosté minimum a nepřicházelo by od pacientů kvůli tomu, že by trpěli, ale spíš by to byly příběhy lidí, pro které je naprosto klíčové a nejdůležitější to, aby oni sami mohli rozhodnout o tom, kdy a jakým způsobem ta smrt proběhne. Takže je to spíš takové jakoby politicko-etické téma, než že by to bylo přímo klinické téma, které bychom nějak řešili a viděli jako velmi významné přímo v péči o ty pacienty. S dobrou paliativní péči je těch žádostí opravdu velmi málo. Díky své práci si Martin Loučka cení svého života o to víc. Jak sám říká, má motivaci užít si plně každý den.
On a jeho kolegové bojují za důstojné umírání. Do budoucna by si moc přál, aby se péče o umírající stala dostupnější i pacientům v nemocnicích. Jedna věc je ta, že třeba práce naše, cesty domů, není hrazena z veřejného pojištění. Mobilní hospice dnes nejsou vlastně hrazena z veřejného pojištění, takže rodiny, které chtějí doprovázet své blízké až do smrti doma, si na to nějakým způsobem musí zhánět buď peníze sami, anebo potom na těch hospicích leží velké břímě toho, aby si vyfundrizovali a sehnali na darech a dotacích veškeré peníze. To je jedna věc. Další věc je paliativní péče v nemocnicích, kde umírá vlastně nejvíc lidí. A oproti Německu a Rakousku je u nás v podstatě neexistující paliativní péče v nemocnicích. To, abyste se už v nemocnici potkala s nějakým specialistou na paliativní péči, který by mohl vás a vaši rodinu doprovázet během tohle období, a tak to v podstatě není téměř možné. A někdy se říká, že jak člověk žil, tak i umírá, a což je určitě z velké části pravda, ale zároveň prostě vidíme to, že když se člověk podívá tváří v tvář své konečnosti, tak se může spousta věcí odehrát úplně jinak, než si třeba sám představoval.